Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videa z Robuxu a dneska si zahrajeme Road to Life 2. Uvidíme, jaká tahle hra je. Je to taky ironie, protože tohle zrovna dávám na YouTube, tohle video. A těším se na to, vůbec nevím, o čem tahle hra je. Asi o tom, že budeme natáčet jako na YouTube videa, ale nic víc asi nevím, jako co by tady mohlo být. A tam mi to ukazuje dom, takže jdem tam do něj. Asi. To je náš dům teda. Tady máme počítač. Asi budeme natáčet videa v tom případě. Tady je postel. A tady dole máme energii, hunger a náladu. Tak se vyspinkáme. Tady si zahrajeme na to, abychom měli náladu. A dáme si asi nějaký jídlo. Vodu si dáme. Tak to je hodně dobrý jídlo, no. Aha. A tady to mi všechno doplnilo, jo. A na 30 sekund se mi to nebude dávat pryč. To je jak dobrý. Zahrajeme si teda Dress and Impress. Tady budu klikat tohle. Editing to je teda hodně rychle. Tak to asi uploadneme. Vidíme, kolik mi to dá odeběratelů. A necháme se překvapit, uvidíme. Tak jo, a to jdem na to, už to tam skoro je. 99%. 100. Už to má první views. O 5000 views. Víc, skoro 10 000 views, přes 10, 16 000 views. Asi můžu hodně upgradeů, když na to tak koukám, což bych asi udělal. Ale nejdřív bych asi natočil ještě další video, abych měl víc peněz. Budu teď tryhardit. Je docela dobrý. Naklikáno. A zase to zveřejníme. Uvidíme, co dostaneme. Doufám, že to bude lepší než to minulý, protože to minulý nebylo tak dobrý. Teda doufám. Doufám, že to bude lepší, ale jako kdybych měl na svém prvním videu 16 000 views, tak bych si vůbec nestěžoval. Bych byl ještě hrozně rád. Tak a už to roste. Uvidíme, kolik dostaneme peněz a kolik dostaneme odeběratelů. Už teď je to lepší, ale ne o moc. Což znamená, že budeme se muset upgradeovat, teda v tom případě. A rovnou se na to vrhneme, protože mě zajímá, co všechno můžu získat z upgradeování. Tak, a tady jsou teda komponenty. Tady máme PC, máme tady monitory, tady jsou třeba mikrofony, tady jsou i myšky, klávesnice, no, dobrý. Ale já bych asi koupil nějaký teda PC, mám na tohleto, tak to asi koupíme. Ok, mám nový PC, to jsem rád. Tady jsou monitory, ale na tohle nemám, takže koupím třeba tenhle. To vypadá docela dobře, nevypadá zase tak špatně. Mám tady ještě klávesnici, tak to taky vezmu. Je tady myška, tak to taky vezmu. A na mikrofon mi zbylo? Ne, nezbylo. To nevadí. Já si myslím, že můžu mít asi zpátky domů natočit nějaký videa. Ale musíme se vyspinkat, máme hunger, takže to se musíme najíst a musíme ještě trošku zahrát na tom. Musíme se ještě trošku zahrát na arkádové mašině. Tak. Máme 100% radosti, máme i 100% energie a teď potřebuji už jenom nějaké jídlo. Takže si vezmu třeba vodu a k tomu si vezmu jablíčko. To zní dobře. A zase budu teď imunní na 30 sekund.
můžu jít natočit nějaký video. Takže teď budu muset zase klikat, bude to hodně klikací hra, tady to koukám. Okay, dobrá práce mi to tam napsalo, tak to jsem rád, jo. 2,5 sekundy to není vůbec špatný a dohromady to video by mělo být asi dobrý, protože tam je 133,8 desetin, tak to by mělo být asi dobrý. A zdá se mi to nebo ne? Je to mnohem rychlejší, tyjo, to načítání. Snad to bude ještě rychlý takhle dlouho, protože zatím se cítím, že bychom mohli mít docela dobrý videa. Jako když mám na 2 videích přes 16 000. No ty kráso, co to je? Proč je to zlatý úplně celý? To mi dává úplně nějaký boost, ty kráso. 80 000 views na jednom videu. Jestli mi to takhle bude dát furt, tak jdu udělat ještě jedno. A tady jsou komentáře. To je, hádám, že asi to je špatný, budu muset vymazat. Jo, super, no tak to jsou hezký komentáře, vsadím se, že na tomhle taky budou. A tady je další hra, kterou můžu hrát. Tady už budu muset držet chvilku nějak to tlačítko, abych mohl dostat nějaký víc bodů. Tak uvidíme. Zatím jsou tady furt ty normální. A tady to je. Aha, tak to bude těžký ještě. Protože to samé to jde. Kam to mi docela dobře jde. Wow. Je jenom jeden, no nic. Ale mám to zeditovaný. 158% dohromady, tak to by mohlo být dobrý video, podle mě. Nevím to jistě. Ale vypadá to, že by to mohlo být dobrý video, docela úspěšný. Tak schválně. Kolik dostanu? Není to tak dobrý, jak to, co jsme měli, je to zlatý, ale je to taky velmi dobrý. A už máme 1500 odeběratelů. No, tak to jde docela rychle. Tak já jdu ještě klikat, abychom tady měli víc odeběratelů a peněz. A potom se vám ozvu. Mám už přes 2000 odeběratelů a $1000. 1691 přesně. Takže bych asi šel něco upgradenout, jelikož můžeme. Tak uvidíme, na co budu mít. Doufám, že na většinu věcí bych mohl mít, ale když jsem viděl ty 4 trilony, tak asi na všechno mít nebudu. Ale uvidíme, na co mi všechno zbyde. 421, tak to vezmu. Je to o nějaký 2 hvězdičky lepší a tady to je o 4 hvězdičky lepší. Teď bych měl mít asi, no tak na všechno mi asi nezbyde, ale mikrofon je hlavní, ten vezmu a no tady to, na to mi zbyde na myšku a na klávesnici mi nezbylo, takže to potom taky vyupgradeníme. A s tímhle setupem se podíváme, kolik budeme vydělávat a kolik budeme dostávat odběratelů. Mělo by to být asi lepší než předtím, doufám, že taky jo, ale uvidíme. Můžu to zkusit. Hrajeme si zase tady tu hru. A no tak to jsem udělal úplně špatně, ježiši. Ok. Tak. Teď to zeditujeme ještě. To bylo docela rychlý. No nemá to ani 150%, ale uvidíme. Je to o něco zase rychlejší, uploading. A uvidíme, jestli se to trošku zlepší. A tak schválně. Kolik mi to teď dá? Jo, tak to se hodně zlepšilo. To mi dalo skoro 1000 odeběratelů. No ty kráso. Takže já bych řekl, že teď to vyspinkáme. Zahráme si na arkádové mašíně. A
dáme si banánek. A schválně, jak teď dlouho budu moc vydělávat, aby mi to dávalo tak hodně odebratou. To zjistíme. Tady budu teď chvilku klikat. Ježiš, to vůbec nejde, lidi. To je úplně nejhorší. Ne. Dobrý, 5. Superb. Okay, jsem spokojený. Tak. 160%, no tak to bude ještě lepší než předtím. Tak uvidíme. No. Tak schválně, kolik dostaneme. A zatím je to docela dobrý. Lidi. 626, to je míň, ale to jsme to měli ještě lepší. No, já bych to viděl, že teď zase dáme nějaký stříhnutí a uvidíme, kolik vydělám. Myslím si, že takových 5000 odběratelů bych se dostat ještě mohl. A je to tam přes 5000 odběratelů, máme 2476 dolarů, ale já bych šel něco upgradenout a uvidíme, co budu moct upgradenout. Doufám, že něco, protože tady cápek dostal za 250 milionů odběratelů diamondový YouTube button, no tak to potřebuju. Tak ukáž, kolik tady stojí. Tohle je ta krabička, ta stojí 832. Tak to si koupím. Koupím si tenhle monitor. A koupil bych si asi mikrofon, protože kvalita zvuku je nejdůležitější, co může být. A ještě bych asi koupil klávesnici, kterou jsem minule... A že mi chybí 3 dolary. Ježiš. To nevadí. Teď bude můj cíl se dostat na 10 000 odeběratelů. Nic víc chtít nebudu, takže doufám, že se na to dostanu. A potom si myslím, že tahle epizoda bych mohl ukončit. Tak, a teď bych měl dosáhnout 10 000 odběratelů, pokud mi to tak dá. Jestli ne, tak musíme dát ještě jedno video, ale já si myslím, že by to možná mohlo. Ne, potřebuji ještě jedno video. Takže to vyspinkám, no tak asi nevyspinkám. Dáme si tady ještě jedno video teda. Doufám, že to tady všechno nepokazím. 4, no tak to je blbý. 5. Okay, 5. OK, už mi to docela začíná jít. Excellent, OK, jsem spokojený. To je můj první excellent, co jsem kdy měl. Za 2,4 sekundy jsem to měl Ridley, OK. A tohleto video by mě měl exportnout, abych měl 10 000 odběratelů. Doufám, že se to tak podaří, ale nevím, jestli se to tak podaří. Čekaj. A je to tady přes 10 000 odběratelů. A zatím čau, uvidíme se u příštího videa.